here we go, look at this. Pojďi víte se na tohle. My jsme úplně nahoře, we are the last ones up. We're the highest level. And down below is this highway and another road. Dole je takhle silnice a tady nahoře je dálnice a my jsme úplně nahoře. We're all the way up. It's kind of exciting. Kind of exciting how high we are. Jsme úplně nahoře a jedem. No je to prostě lepší, když s nima jdeme ven, že? Děkujem.